to ten Sylvester, ty No, no, no. Tak já myslím, že ve finále to možná bude mít stejnou kvalitu. Do hajzlu. Se jak nemůžu stotožnit s tím, jako kdy to... Jo, teď to vypadá, že to... Jo, už to natáčí, super. Takže teď tam bude spousta mých keců. Kde máš poje? Hm? Kde máš poje? Ty barevný? Ne. Poje? Jaký svoje? Ty nemáš poje? Ty máš poje? A ty máš poje? Ty máš poje? Ty máš poje? Já nemám poje, ty máš poje? Já nemám poje. Tak vidíš, vole, ty vole. To se na tom videu taky bude dobře vyjímat. Ne, asi. A krucina, ale já nejsem vůbec dobrý kameraman. To mi to půjč klidně. Tak počkej, tak teď to tak nějak jako plus minus natáčí. Ale vůbec nevím, jak dlouhý videa to dokáže dělat, takže je možné, že to jako v jednu chvíli prostě... Hele, je tam 27 minut ještě ty ve prostoru, takže Jo, jako, no, tak to asi jako, když s tím budem trochu myslím, že šetřit. pohodě, já je tady budu brát z více úhlů. Sobě! A jedem! Sérec! Těžko vás zabírat oba, tyjo, když tady vole poskakujete jak opičky, tyjo. A jo. No vidíš to? Dobře vy. Single player. Ty vole, nesmrtelný stář. Koďáků. Ne, ještě mě někdo. Když jsi točil kamerou? Ne, ještě mě nikdo nikdy nemrdal do kaďáku ani, vole, ani Fakt tak, ne, nebo jo. tak, vole. Někdy bys to měl zkusit. Ty vole, ty ještě furt natáčíš.